Říkají si Display Team a patří k ozdobám každého leteckého dne. Jejich ctižádostí je kroužit s mnohatunovými letouny v ladných křivkách po obloze a v okamžení s nimi přecházet do překvapivých obratů těsně nad zemí. Svými bravurními kousky vzbuzují piloti obdiv tisíců přítomných diváků a neustále se pohybují na samé hranici možností člověka i stroje. Hodně lidí si myslí, že to našinec dělá, protože o něm občas někdo napíše v novinách, nebo já nevím, třeba tohle, co se děje teďko, že jo, co spolu povídáme, a to je úplně mizivý. Trošku to lechtá, to zase člověk nesmí být úplně takovej frajer, že ne, jo, ale není to ten hlavní důvod zdaleka, ne. A nikdy to nemůže být, protože jestliže tohle by měl jeden z těch lidí, co to dělají, dělat pro nějakou slávu nebo pro nějaký takovýhle pomíjivý věci, tak to brzo skončí. Jo. Vystoupení na leteckém dnu je vyvrcholením cesty každého pilota předváděcí jednotky českého vojenského letectva. Málo kdo z přihlížejících ví, za jakých podmínek se takový výkon rodí a jakou cenu za něj pilot platí. Přetížení, jak kladný, tak záporný, je asi ten hlavní vliv, který pilota vycucává při této způsobu techniky pilotáže. Potom samozřejmě psychická, prostorová koordinace v tom prostoru, v kterém teda je žádoucí, aby se to letadlo pohybovalo. Je to tak srovnatelný s tím, když jdu na zahrádku rozházet 10 metráků hnoje. Jo. Po těch 10 minutách je to zabíračka. Nejvíc namáhavý na ten organismus je asi to, že to přetížení je proměnlivý, že je plus, minus. To znamená ve směru hlava paty a naopak tady paty hlava. Takže tam je potřeba se naučit proti tomu přetížení bojovat aktivně, protože jinak nelze tomu odolat nějakým 8-9G, co znamená 8krát nebo 9krát váha člověka. Že? No, já si nadávám na hlas, tak abych zaměstnal bránici a udržel krev v horní partii těla, to znamená hlavně v mozku. Že? V podstatě dá se říct, že v 90. roce se začala tato aktivita, řekl bych to ukázkové lítání v našem letectvu vojenském znova tak nějak objevovat víc na scéně po dlouholetý pauze. Já jsem to dostal tak nějak do hrbu. Co to znamená pro mě? No, jednak starost o různý typy, protože tuhle jednotku vlastně tvoří dneska 9 typů, ať jsou to dopravní letadla nebo bojové letadla. To je jedno hledisko. A druhé hledisko je to, že tento styl lítání není běžný, není každodenní. Ani pro nás není každodenní, protože v podstatě vedle toho všichni ostatní mají funkční povinnosti, za které víceméně berou i své prachy, že? Protože za tohle to nikdo nebere nic. To je víceméně činnost entuziastů, nadšenců a bez toho to nejde. No. Tak děláme to zejména proto, aby jsme nějak reprezentovali české letectvo, protože jinak je to pro nás práce navíc, je to ztráta spousty času, který bychom mohli jinak trávit třeba s rodinou, je to natahování po zaměstnání, soboty, neděle, cestování a spoustu starostí.
Soby kvarteto je z dopravního pluku v Mošnově a tvoří jej letouny L-410. Kapitáni vojenských dopravních letounů Klíma, Řanda, Špaček a Válek jsou asi jedinými piloty, kteří předvádějí skupinovou slétanost s dopravními letadly. Oproti menším a rychlejším bojovým strojům svých kolegů mají stíženou úlohu. Konstrukce dopravního letadla má velmi omezený rejstřík obratů i násobku přetížení. Desítka je vhodná na skupinové lítání, i když oproti třeba s rychlým letounům má některé nevýhody. To je zejména menší přebytek tahu motoru a potom to, že dopravní letouny nemají brzdící štítky. No ale tak dá se to na ně odlítat. V současné době, kdy máme problémy vůbec kádrový u našeho pluku s pilotama, tak máme vycvičený akorát ten základní sestav 4 kapitány. Byli bychom rádi, kdybychom měli aspoň 2 náhradníky, ovšem nevím, jestli to podaří, protože dost lidí odchází do zálohy. No, protože jsou v současné době hodnocený už třeba finančně hůř než řadový zaměstnanec v nějakém podniku nebo jiný pracovník státních služeb. No a protože to zaměstnání, přestože je hezký, přináší sebou i řadu nevýhod. Bych chtěl srovnávat, ono se to snad ani nedá, jo, ale když bych chtěl přiblížit činnost, dejme tomu, takových skupin, jako jsou Frecce Tricolori z Itálie nebo Letteros, Patrol de France a tak dále. Těch skupin je mraky. Američani mají, že na 18 Blue Angels a na 16 Thunderbirds. To jsou všechno týmy, které nedělají v podstatě nic jiného. Nalítají 350-400 hodin za rok jenom v téhle aktivitě, v tomhle systému techniky pilotáže. Výběr je zcela systematicky řízený, bez nějakých rušících vlivů bych to nazval. Obměna v těchto skupinách je v podstatě, než se pilot dostane do skupiny, tak projde 2letou přípravou, konkurzem, výběrem, potom přípravou, pak se teprve dostane do téhle skupiny. V ní vydrží tak 2-3 sezóny, ne díl, a potom samozřejmě odchází. Ovšem odchází kam? Lidi z těchto skupin jsou samozřejmě vyhledávaní nejenom leteckýma společnostmi, ale kýmkoliv na světě. Jo. V podstate od začiatku tejhle skupiny sa zúčastňujú všetkých týchto akcií, ktoré sú nám naplánované. Takže pilot si sám neplánuje svoje akcie, najmä v armáde, že tam je mu stanovené každé vystúpenie a účasť na jednotlivých tých leteckých dňoch. No tak 23 ako taká je, proste nedá sa zrovnať s MiG 29, že to už je novšia generácia. Ale akurát by som mal toľko, že proste je to hero, ktoré ako na ukázky si myslíme zaujímavé v tom zmysle, že predstavovanie geometrie šikovitosti krídla je pre diváka ako takého lajka je moc zaujímavá vec. Akurát tie plomery sú ďaleko väčšie než na tých novších érách. Tým pádom tá sestava tej ukázky musí byť premýšlená tak, aby to aero neodlietávalo moc ďaleko z tej
z toho dohľadu tých divákov. Dá sa to robiť na menších rýchlostiach, menším preťažením, ale tam sa blížime tým minimálnym manevrovacím rýchlostiam, kde už je nebezpečie. Tam proste sa nedá urobiť chyba, pretože sa lieta malých výška do tých 100 metrov nad terénom a tam proste to musí ten pilot mať v ruke, ako sa hovorí. Chcelo by to asi to, jak je to na západe, že proste musí to byť profesionálny tým. To znamená, pilot, ktorý prevádza ukázky, nerobí nič iné len ukázky. Že? Za ďalšie proste to chce mať kvalitné aero, že? Proste aero novšej generácie. Za ďalšie proste trénovať to neustále a pravidelne. Nie v takých nejakých nárazových akciách, jak sa to bohužiaľ v súčasnej dobe ešte deje. Mojím cieľom bolo sa stať vojenským pilotom, čo sa mi v podstate splnilo. Ešte väčším sa mi to uplatnilo v tom, že som členom tohto display týmu a že mám možnosť sa zúčastniť týchto leteckých dní, airshow na verejnosti a tak ďalej. Takže v podstate si myslím, to je to maximum, čo môže v súčasnej dobe pilot v našej armáde dosiahnuť. Našinec, mí předchůdci, mí následovníci, jsme byli systematicky vychováváni k tomu, že vlastně jsme nebyli samostatní v rozhodování a následně v tom i v činnosti, že jo? Protože nebylo žádoucí, aby pilot prostě byl schopen si naplánovat let a letět přes 3 státy a prostě zase z bodu A do bodu B a tam přistát a tak dále. Kdežto ten systém výcviku, který je poplatný symbioze vojenského a civilního lítání, je samozřejmě velice dobrý, protože dneska pilot, který je sotva docvičený ve státech NATO třeba, nebo v jakýmkoliv prostě v tom západním státě, je schopen si kamkoliv naplánovat let, pracuje celkem samostatně, je schopen se rozhodovat, protože je k tomu vedený, ale je taky schopen za svoji práci zodpovídat. No, letka vznikla v podstatě v euforii pilotů po revoluci, protože do té doby jsme nemohli mít nikde žádný znaky, nic, všichni jsme měli stejný kombinézy. Takže ty letky jsou v podstatě organizace jednotek, které mají ve znaku tygra. No a protože my jsme v dřívějších dobách nebyli nějak rozlišovaný u jednotek vlastně žádnýma znakama, tak jsme si vymysleli znak díky konkurzu. No a umístili jsme tam tygra a snažili jsme se tak nějak napodobit to jejich konání. Je to jednoduchý, namalujeme si tygra, přijdeme, oni nás poplácají po ramenou a tím pádem jsme vstoupili do té asociace. Vzniklo kolem toho mnoho nedorozumění díky publikaci v tisku, ale my jsme zůstali s nimi v kontaktu vlastně od toho Firefordu 2 roky. Zúčastnili jsme se i na vlastní náklady, i díky vlastně některým leteckým dnům jejich setkání. Zatím máme pouze čestné členství. Pravidla jsou složitý už jenom z toho důvodu, že vlastně 3 roky po těch změnách, které u nás v letectvu nastaly, se udělalo hodně málo pro to, aby se naše letectvo vůbec jako technika a výcvik pilotů přiblížil standardu NATO. Myslím si, že kdyby se rok tvrdě pracovalo, že bychom to dokázali. Potřebujeme umět lítat v angličtině, mít letadla vybavený odpovídačem, na tom už se pracuje, takže něco by splněný bylo. Teď to je otázka, jestli najdeme pochopení ze strany velení. Devět rozdílných typů inspirovalo tým k předvádění těch nejkurioznějších skupin, které přesvědčivě dokazují kvalitu pilotů jednotky. Výměnou za vystoupení vojenských letadel států NATO na leteckých dnech u nás se piloti předváděcí jednotky zúčastňují podobných akcí v západní Evropě.
22. července odlétala velmi početná výprava do Fairfordu, kde se konala velká airshow u příležitosti 75. výročí vzniku britského královského letectva. Pět typů ve 3 skupinách zamířilo z České republiky k britským ostrovům. Naše vojenské stíhací letouny nemají vybavení pro komunikaci s civilním letovým zabezpečením a proto musí letět ve skupině s dopravním letounem. Ten je vede a má možnost hovořit jak s nimi, tak s řízením letového provozu přelétávané země. Je to jen malá připomínka jednoho z řady problémů, které musí display tým od svého vzniku překonávat. Ta myšlenka vznikla po mém příchodu na správu letectva a PVO prakticky v 91. roce, nebo na podzim mezi přechod 90-91, kdy s plukovníkem Vaškem jsme realizovali myšlenku, že vystoupení na veřejnosti musí být určitou specifiku v přípravě. Nejde, abychom pilota z běžného živototvaru vzali a prezentoval naše letectvo. Tato myšlenka, myslím, že byla správná, nakonec se ji správnou potvrdila, protože bez speciální přípravy, bez určitého, bych řekl, i takového manažerského zabezpečení nelze dělat tuto přípravu. My jsme to zjistili v zahraničí, především u Angličanů, Francouzů, Italů, kde mají profesionální týmy. Při letu nad Belgií se k nám krátce připojily letouny F-16, aby nám poskytli čestný doprovod. Po přistání ve Fairfordu upoutával naši pozornost jeden z dvojice ruských pilotů MiG-29 Bezčastnov nebo Tresvacký. Ani on, ani my jsme netušili, jakou senzací se stane jejich sobotní vystoupení. Představu o velikosti základny ve Fairfordu nám poskytl pohled z ptačí perspektivy. Její stojánky, pojížděčky i rozjezdové dráhy jsou dimenzovány pro provoz cisternových letounů a proto se do areálu letiště celkem bez problémů vtěsnalo všech 411 vystavovaných i předváděných letounů. Vytrvalý a hustý déšť, který přineslo sobotní ráno, omezil možnosti pilotů i strojů a značně přitlačil letadla k zemi. Souboj s nepřízní počasí sváděl náš kvartet 410 i Sučko 25 řízené pilotem Tabačkem. Navzdory dešti přihlíželo zahájení letecké show přes 100 000 diváků a další desítky tisíc přijížděli tak, jak jim to umožňovaly zcela ucpané příjezdové cesty. Při každém vystoupení se bylo opravdu na co dívat. Vylétanost a bravura v ovládání letounů
byly společným jmenovatelem většiny předváděných pilotních kreací. Já to třeba řeknu na svém příkladě. Já mám dneska, mě 43, bude mi 44, a mám nalítáno na nějakých 2000 hodin, což má 30letý kluk tady, v Anglii dám příklad, že? Což má 30letý kluk. No. Samozřejmě, že on nalítá těch 200-250 hodin za rok, když to pilot u nás nalítá těch 50, já třeba jich nalítám 100, včetně těch instruktorských, že jo, za rok. I to je málo. Handicap v počtu nalétaných hodin nebyl při akrobacii Václava Vaška vůbec patrný. Double Wendy, jak ho Angličané familiárně přezdívají, předvedl maximální výkon, i když obloha lepší počasí teprve slibovala. Skupina Frecci Tricolori se představila už na pozadí modré oblohy půlhodinovým vystoupením plným odvážných a dynamických prvků, které vršily jeden divácký zážitek za druhý. Sergej Tresviacký a Aleksandr Bezčasnov demonstrovali ukázku precizní pilotáže dvoučlenné skupiny. Létali skutečně křídlo na křídle a letouny se pohybovaly v obratech, jako by byly řízeny jedinou rukou. A nikdo netušil, co přinesou nejbližší minuty. Během několika vteřin se dva MiGy 29 proměnily ve sloupy černého dýmu. Drama mělo velice šťastný konec. Oba piloti vyvázli bez jediného škrábnutí. Padající letadla nikoho nezranila a nespůsobila ani větší hmotné škody. Hlavní příčina bezprostřední teda byla v tom, že jeden druhýho neviděli v té sestupné fázi prvku a došlo teda k zakrytí jednoho druhým a k následnému střetu. No ale myslím si, že vlastně my jsme v tomhletom smyslu šli dál a měli jsme možnost spojení ze země k pilotovi, což asi bylo žádoucí, aby oni měli taky. To dneska to mají jednotlivci, na to každá skupina. Tam mohl ze země člověk znalej, jejich sestavy mohl zakočit. Těch letadel obou se staly ohnivý koule a tam jako nebylo o čem přemýšlet a myslím si, že reagovali na 1000%.
Necelých 5 minut po havárii letounů odstartovalo 6 hunterů švýcarského akrobatického týmu. Letecký den pokračoval, jako by se nic nestalo. A oči všech se opět upřely k nebi. Vyvrcholením prvního dne byla domácí skupina Red Arrows. Její precizní a soustředěné vystoupení nadchlo diváky i odborníky a naznačilo, kdo by se mohl ucházet o titul nekorunovaného krále mezi skupinami. No tak oni se mě organizátoři, konkrétně Paul Bowen, ptal, jestli chci vystupovat v neděli, tak jsem mu řekl, že jo, ale protože jsem takových nějakých situací složitějších měl už dost, tak jsem si říkal, že prostě senzace na úkor 29 už bylo dost, tak jsem to lítal tak s určitou rezervou, bych řekl. Říkají si display team a patří k ozdobám každého leteckého dne. Svými bravurními kousky vzbuzují naši letci obdiv tisíců diváků a neustále se pohybují na samé hranici možností člověka i stroje. A není bez významu, že piloti českého letectva dokázali držet krok s těmi nejlepšími z nejlepších z ostatních zemí. Je to dobrá výchozí pozice do dalších let. Letectvo jako takový v podstatě prožívá veliký změny, jestli jsou dobrý nebo špatný. To myslím ani není účelem tohohle pořadu, na to bych se mohl vyjádřit taky, ale to je otázka jiná. Teď si se ptal na vývoj této jednotky, která byla založena prakticky zhruba před těma 2,5 nebo necelýma 3 rokama. Takže ta je silně závislá právě na tom, co se v tom letectvu děje a jestli vůbec bude mít nějaký letadla, na kterých se dá tuhle aktivita provozovat. No a já chci být optimista asi tak, jako když někdo věří a neví proč.